Takže aloha a já vítám diváky u našeho úplně prvního videa z online gamingu. A pro první video jsem si vybral hru Dragon Quest. To přeskočíme. Dojdeme zhruba kolik tady, no, do 10. levelu. A zbytek si už můžete udělat sami. Ano, hru jsem hrál. Aha, chodíš se šipkami, to nesnáším. Ale dobře. Sakra. To je hodně zajímavé ovládání. Čím se sakra seká? Jo, co to dalo? Chápu. Klíče. Pokusím se všetko zvládnout na 3 hvězdičky. Pič, tedy, to no, nebudeme prostí. Tak, a to byste mohli vidět takhle, co můžete vidět na mém kanále. Na mém kanále můžete vidět co to sakra je? Si ze mě dělají srandu. Vy si ze mě děláte srandu. Vy si prostě ze mě musíte dělat srandu. To jinak vážně nejde. Jak? To není normální. Takový bug, to není vážně možný. Výborně. Co můžete na mém kanále vidět? Spoustu online her, každý den nové videa, někdy i 2 nové videa za den. Můj neuvěřitelně lamský skill. A spoustu zábavy. Ty mě zjel! Pojď za mnou. Fufiku, pojď za mnou. Výborně. Výborně. Tak, boss fight. Velice jednoduchý boss fight. Je to taky úplně první boss fight. Jak jsem říkal... to jsem nevychytal. Jak jsem říkal, každý den nové video. A taky jak jsem říkal, toto jenom do 10. levelu. 5. level máme bosse. Tím pádem bych typoval, že 10. level bude druhý boss. Kde skončíme. Co dělá tohle? Aha. Doufám, že to bude náhodně. Je to náhodně? Ne, není to náhodně. Vždycky. Takže druhá bude most. Nebo též možnost. Spíš skončuje. Co pak je ta situace? Ty děláš co? Aha, ty děláš tohle. Ne, stůj. Pojď. Za mnou. A ono, že ty jsi debil. Pojď, sem pojď, výborně. Stůj na místě, výborně. Tak ty. Budeš za mnou? Pojď sem. Taky nápad. Pič, ty idiot. Ještě mi nevzal životy. No. Mám druhý komentář. Teďka situace, no. Tohle. Tohle. Tohle by mělo být náhodně, já to si pamatuju, ano. Je to náhodně. Proč? Proč jsem to sakra takhle udělal? Já jsem Ne. Jo. Nespouštět ostatní. Já jsem tě vyzkoušet, dívejte, když to spadne, když takhle to useknu, tak spadne na druhou stranu, a když jdu sem, vždycky to spadne tam, kde jsem, to není normální. Výborně. No, jsem zvědavý, jak bych na tom balancoval, jo. S mým balancovacím skillem. Pojď za mnou, blbečku. Ne. Jsem skill, fakt, to je
že nejde o střílečky, tak jsem vážně skilla. Ne, zabij, tenhle blbý kostlivec mě zabije, cože? Tak to byl 9. level, teďka bude pravděpodobně boss fight a tím se vám... Ano, boss fight. A to si taky pamatuju. Ano, zaměřit. Tak, a tímto levelem bych se, poslední levelem, tímto levelem bych se vám chtěl, s vámi chtěl rozloučit. A rozhodně nezapomeňte dát odběr, like nebo dislike a zanechte komentář. Naschle.